Vir neexistuje. Nebojím se bakterií, můžu si dát tady steak. Ono má hlašenova. Už jde po druhý, co zkouším krev. Nepasterizovaný mlíko. Vláknina si myslím, že taky není jakoby zdroj pro sečná. Jaká je vaše vysněná práce? Je to právník, doktor, dělník? Co kdybych vám však řekl, že existuje někdo, kdo si zakládá biznis na tom, že viry neexistují a u toho pije syrové mléko? 10 z 10. Jmenuje se Matyáš Jakeš, je mu 19 let a na Instagramu má přes 12 000 fanoušků. Přičemž tvrdí, že mu podnikatelé platí za to, aby optimalizoval jejich postavu a zdraví. Abychom ale Jakeše pochopili, musíme se v jeho příběhu trochu vrátit do minulosti. Jakeš byl dříve běžným smrtelníkem. Potraviny jedl teplně upravené, věřil moderní medicíně a dokonce netrávil poledne koukáním do slunce. Později si však uvědomil, že má akné. Ačkoliv je to v pubertě běžná věc, tak se rozhodl, že otočí svůj život o 180 stupňů. Takže jeho první video, nebo v podstatě první video, které jsem na jeho kanále našel, tak je o tom, že on rozjíždí sérii, kde jí syrová vejce, dokud ho nevezmou do Survivoru, anebo dokud nedostane salmonelu. To je naprosto v pořádku, akorát, že tato série končí 9. dílem a já jsem ho v Survivoru vlastně nikdy neviděl. Takže si můžeme domyslet, jak to asi skončilo. V pozdějších videích už hejtí ty proteinové výrobky, nějaké doplňky stravy, proteinové tyčinky, jo. Tak uvidíme, jaká je jeho metoda. OK, takže on jde do nějakého toho syrového masa, syrové vejce, syrové mléko, to už je taková jeho klasika. Ale co mě taky zarazilo je, že on doporučuje 30 gramů soli denně, což je asi 6násobek doporučené denní dávky. A pokud si někdo myslí, že Jakeš je nějaký velký objevitel, co našel tu pravdu, tak já si to nemyslím. Já si myslím, že akorát našel zahraničního tvůrce a inspiroval se. Hej, ty jsi říkal, že tady to hydratuje, ne? Kámo, melonový fizzy drink, ty jsi absolutně posral. Ty jsi reálný hydratol, tak přestaň být tlustý, spát do sebe absolutní strašný, který ti jenom zničí teskách a absolutně celou tvoji energii. A dej si reálně melon, nejvíc skelskou solí. We gonna get some protein powder? Protein powder? You mean peasant powder? If you had all the resources in the world, why would you eat something with zero micronutrients from a fucking factory? If you actually want to get jacked, go eat real food, or you can eat that peasant powder. Ale počkej, kámo, to je náhoda. Ne, není, ono doslova sleduje. Někdy to zachází tak daleko, že se ho lidi ptají, jak vyřešit svoje zdravotní problémy. Kámo, tomu týpkovi je 19 let a nemá žádné odborné vzdělání a ty se ho ptáš, jak vyřešit ADHD, reflux a štítnou žlázu. Mimochodem, já teda strašně doufám, že to není skutečné, že to je jenom fake, protože jestli fakt mu někdo dává dotazy, tak je to v prdeli. Po zhlédnutí tohohle videa mi už úplně došlo, že má jakéž nulovou sebereflexi. Holy shit, nutriční terapeut z Univerzity Karlovy. Představ si, že chodíš 3 roky na vysokou školu, jenom proto, aby si věděl úplnou píču v Ostravě. Proč nikdo kromě Jakeše nerozumí stravě, se asi nikdy nedozvíme. Ale nebojte, pokud máte zájem dozvědět se pravdu a zjistit, jak se věci mají, můžete si koupit jeho návod na život. I vy jste mi psali do zpráv hodně na Instagramu, že kde se můžete dozvědět víc informací na ty témata, co jsem probíral na tom podcastu na téma viry, imunitní systém, bakterie, paraziti a podobně. Takže dělám na to akademii, dělám na to celý kurz, komunitu, kde tam bude, já nevím, 8 hodin informací, překládám to všechno do češtiny a takže logicky se na tom chci dát hodně záležet, že jo. Takže pokud nevěříte biologii učenou ve školách, pokud nevěříte potravinářství, medicíně a všemu modernímu, tak určitě bych doporučil tento kurz. Věřím, že vám všechno tento 19letý chlapec vysvětlí, jak vlastně funguje všechno a přeji hodně štěstí.